při zavírání jdou motory tiše, při tom otevírání ty motory jsou o poznání hlasitější. Nevím, čím to může být, to potřebujeme také zkonzultovat. Zavírá se, obě věci se zavírají naprosto bez problému. Teď je to třetí otvírání, volej už je v hydromotorech promíchán a zřejmě se lehce zahřeje, takže to jde bez problému, ale při prvním otvírání ráno, když je teď jeden stupeň nad nulou, tak to má problém a pravý křídlo, zejména pravý křídlo, se otevře do 2/3. Poznamenávám, že jsme oba dva kondenzátory u motoru vyměnili, dali jsme tam nový kondenzátory.